Krásný dobrý večer. Jste fantastický. To vypadá, když jsme se to nacvičili. Protože na té kameře bude jenom ten úvod, že jo? Jenom ten potlesk. To vždycky vypadá, když tady ty diváci jsou tak jako lehce na piku, pak na tom záznamu na YouTube. Ne, chci tady na začátek říct jenom takový kratičký úvod. Není to tak dlouho, co tady byl Zdeněk Godla. Kdo zná Zdeňka Godlu? Koukáte na most, tak víte. Jo, ten Rom z mostu. A předtím, než tady měl být, tak se stala taková věc. Já jsem byl v rozhovoru a ta moderátorka se mě ptala, jak těžkého jsem bylo dostat. Tak já jsem říkal, že to trvalo dlouho, že to byla až taková černá práce. Což mi vůbec nedošlo, jako co říkám. Došlo mi to až o týden později tady na městské policii, kde jsem opravdu, čestný skautský, musel vysvětlit, že jsem to nemyslel jako rasismus. Ta doba je v tomhle zvláštní. Každopádně asi hodinu předtím, když jsme tady se Zdeňkem na zahrádce seděli před talk show, tak jsem mu říkal: Zdeňku, hlavně žádný rasistický narážky. Jo, byl jsem tam a tam, buďte v klidu. První věc, kterou řekl, když vlezl na tohleto pódium: tady je taková tma, že mě nikdo nemůže vidět. Měli jsme to asi na 6 kamerách. Takže v pohodě. Ale Zdeněk byl úžasný. Vyprávěl nám tady, jak když mu stoupla ta sláva po tom mostu, dostával divné nabídky. Tou nejdivnější byla asi reklama na opalovací krém. Nám říkal, to by mě ty lidi zabili. Si to představte, že byste přišli do solárka. Tam by byl ten Zdeněk jako patriot, takhle by měl opřenou tu hlavu. Vedle něj by byl ten nápis: s náma chytíš správnou barvu. Jo. To, že mluvím o Zdeňkovi takhle hnedka na začátku, není náhoda. On totiž, ten dnešní host, s ním hraje v jednom seriálu, ku kterému se tady ještě dneska dostaneme. Tak nezapomeňte, jak jsme si to připravovali, protože právě teď přichází herec Pavel Nečas. Dobrý večer. Tady vytíráte kolou? Mě to málem vyzulo z těch žabek. Ale začátek teda vymazlenej, to je teda paráda. My jsme tady nacvičovali týden a právě proto jsem si teď úmyslně nechal vzadu ty desky, abych si pro ně teď mohl dojít. A víš, že existují i mikrofony bez drátů? To je tady jak samej had, jak v Indiana Jonesovi. Pavle, já myslím, že nám to na úvod stačí, ta soda. Nechcete ještě ke světlům něco? Tomuhle netleskejte. Chtěl jsi něco? Rád vás vidím. Jsme si teď potýkali, on se na to může zvyknout. My jsme si potýkali asi 2 minuty předtím, než jsme přišli sem. Jste řekl, tak já jsem Pavel. A já jsem dostal záchvat. Infarkt. Ne, tak pokusím se. Jako Kazma styl, takový lehký. Znáte Kazmu? Ne, vůbec. Dobře. No Pavle, já jsem tady mluvil o tom Zdeňkovi Godlovi na začátku. To není náhoda, on s váma má velkou spojitost. Vy spolu hrajete v seriálu. V Ordinaci v Růžové zahradě, je to tak? Vy jste tam vlastně sourozenci? No, je to tak, no. Jsme si jako strašně podobní a mám na to poměrně slušnou historku, když, protože nám ho tam dali, že jo, využili té vlny z toho mostu, tak nám ho šoupli jako do rodiny a teď už to běželo nějak půl roku a my jsme hráli v sobotu dvoják. Strašně štěká ten mikrofon. My jsme hráli dvoják na Václaváku v Palasu, a to znamená dvoják, znamená ve 3 hodiny, dejme tomu do 4:30, jasně. A pak od 7 hodin, takže hodina a půl volno, nebo 2,5 hodiny volno, a my se jdeme najíst. A šli jsme se najíst do Opletalovy ulice a vracíme se zpátky tou pasáží,
s holkama, s kolegyněma a proti nám šlo asi 8 cikánů jako po schodech a teď jako takhle na mě čuměli a já jsem takový magnet celý život, takže já vždycky taky tak čumím a oni si říkají, co čumíš, chceš přes držku. Ale to se nestalo teď, oni furt na mě takhle čuměli a jakmile nás minuli, tak se ozvalo, ty vole, to byl brácha. Děkuji, to je, jak říká Milan Kňažko, na plachost. No počkejte, a v tom seriálu je to teda skutečně tak, že vy jste jako bratři? Jako, že... Jo, my jsme bratři, maminka nevlastní? Se trošku zvrhla. No ještě tam je Martin Zounar, to je třetí sourozenec. No, to my jsme jako z jednoho vrhu. Ježišmarja. A Godla je jakoby, že maminka někde ujela, někde na kolotočích, nebo kde... Byla v bezvědomí prostě někde, na nějaký labuti, tak... On ten náš fotr byl asi jaký pěkný hajzl, takže se jí nedivím. Ale no. Ten tam není. Ale že zrovna u kolotočů, no dobrý. Ten tam není, ne, to... ten tam nikdy nebyl, ten je mrtvej asi, nebo já ani nevím, co je, protože já vůbec ani nevím, o co tam jde v, té, v tom. Já vždycky přijdu na natáčení, to doma nečtu nikdy, já se to neučím. A přijdu a na vrátnici tomu asistentovi režie říkám texty, tak mi přinese takový stok textů, tak si to vezmu a jak se oblíkám, tak se to učím. A pak přijdu, uděláme jeden obraz, Martin se to taky učí za pochodu, protože ten taky ví úplný hovno. A vlastně já vůbec nevím, o co v tom seriálu jde. Vidíte, tak teď jsem ho konečně pochopil. Tomuhle netleskejte. Ještě, že jsem se tak málo oblíkl, tady je vedro jak hrom. Ani ty slipy jsem si nemusel brát. Tohle to obratně přeskočíme. V tom roláku ti to nezávidím. Já tady jak debil hraju. No ne pro lidi, co budou pak koukat na záznamu, jako abych byl aspoň trošku hezký a na úrovni a neřekli si, že jsem takový hovado, že jsem se na Nečase ani neoblíknul pěkně, tak jsem se oblíknul, no a... Si povolím knoflíček. Na zdraví. Asi tak ve 20. minutě dostanu infarkt, tak to domoderujte, prosím vás, za mě. Já už teď vás ani nevidím, já vidím jenom světle modrý takový flíček. Je. A ptáky na tom. To je tukan. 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 Dobře. Pojďme ten rozhovor zase trošičku posunout jako na úroveň. Já myslím, že zatím dobrý. Zatím jsme tady zakreteny v Hradci trošku, ale... A já nejvíc v tom roláku, ale... Tomuhle neteskejte. To je vlastně takovým motem téhleté talk show. Ale je to teda taková vlastně jediná komická linka, že jo? Protože v té ordinaci je to vesměs takový vážný, furt tam někdo umírá, furt někoho operujou a vy tři tam tvoříte. Má to být komická linka, doufám. Já nevím. Randová je tam s váma, to víte. To je tam no, tu jsem tam prosadil s Petrem Rychlým, protože to byla naše jako kolegyně v divadle na Fidlovačce dlouho a ona vlastně pochází z Mostu, ještě ne pochází z Mostu, ona je někde tam ještě z té prdele z Chocka, ale v Mostu byla jako LFka, což znamená, že neměla žádnou školu, LF je jako ten, co nemá školu a byla u divadla, protože byla hrozně talentovaná, tak se vlastně chtěla dostat hrozně do Prahy a když se založilo spolu, nebo znovu založilo divadlo na Fidlovačce v roce 1998, tak i po nějakým roku tam Tomáš Töpfer vzal jakoby administrativní sílu někam do kanceláře. A ona pořád chodila na představení a pořád se koukala a my jsme zjistili, že je vlastně hrozně talentovaná a zjistil to i ten Tomáš a začali dávat malinký role, proč o tom mluvím, protože to je úplně přesně ten případ, že ta holka se vypracovala úplně z nuly jako na 100
A začala hrát a začala být jako strašně vtipná a byla šťastná, že vlastně tu ty příležitosti má. A my vlastně s Petrem Rychlým jsme neustále, protože Petr tam je od začátku, že jo, jako hlavní hvězda Ordinace, tak jsme oba dva nezávisle na sobě, jsme tomu Danovi, to je jedno, jak on se, už si nespomenu, jak se jmenuje dál, ten, co dělal obsazení, tak jsme říkali, prosím tě, vem Randovou, ale vem ji na nějakou pořádnou roli, ne, že tam projde, ať dělá nějakou průběžnou roli. A on otálel asi rok a potom ji obsadil a pak za mnou přišel, že ho za půl roku říká, chlapci, tak to jste mi dali tip, který jako byl za zlato, protože ona potom, tak všichni asi znáte, kdo sledujete tu Ordinaci, takže já jí mám moc rád, Martinu. Řeknete mi, co Martina tam hraje, nebo se mám někoho zeptat, když to nevíte? Ona tam hraje partnerku Martina Zounara. Jo, přesně, že? Tak. Heluš. Heluš. Tam, takže tam dotváří tu komickou, tu rovinu, o které jsme ano, tady mluvili. Ano, asi tak. A se na to snad podíváme. Fivo, to je vedro. No. Otevřte dveře. Jo, jsou. Ty jsou právě do kořán, to je nejhorší. Pavle, prosím vás, to mě zajímá, vy jste v nějakém rozhovoru řekl, a to je taky vaše výhoda, protože vám není takový teplo, že takhle vypadáte od 17, myslím teďka hlavně ty Jo, vlasy. Já jsem tak nějak začal vypadávat nějakých 17. Vy jste měl vlasy teda, když jste se narodil, tak normálně vám? No jasně, no, to ne. Jo, když jste se narodil, tak ne? Tak ne, za rok? Ale v těch 3-4 letech jsem vypadal jak Nor nebo Švéd, jsem měl úplně blondětý vlasy. Jako já teda, až jako bíl. Já. No, tak, děkuju. Já jsem vypadal líp tehdy. A kolem té puberty jsem měl normálně kudrnatý blondětý vlasy. Tady sice trošku ty kouty, ale měl jsem takovou jako kudrnatou hřívu, to je jako velký, ale vypadal jsem jako Arthur Garfunkel třeba. Jestli si pamatujete Simona Garfunkla. Já vím, prdno. Řekněte mi někoho mladšího kudrnatýho. Počkej, ty jako nevíš, kdo je Simona Garfunkel? Ale vím, ale v tom teplu jsem to zapomněl. Jo. No, takže já jsem měl takový jako vlásky. A pak mi to začalo v 17 vypadávat právě na konzervatoři a teď já jsem z toho byl lehce nervózní, že jo, v těch 17 přece jenom to je takový jako trošku šok. A teď toto já jsem jako klukům hlavně roste v 17, ty jako co? Fousy a jo, takhle. Testosteron. Jo, tohle. To ne, protože k tomu se váže samozřejmě krásná historka, ale tu už jsem někde říkal, tak jestli se budu opakovat. Tak to, k tomu, že to roste. No jasně, tak se omlouvám, protože když mě bylo asi 13 let, no 14 tak nějak, tak jsem ležel doma jako v posteli, spal, že jo, ráno, měl jsem jít do školy a teď 13 mi bylo. A zazvonil telefon a moje babička měla přízeň ve Vídni. A ve Vídni mi odtamtud vozila takovou vodičku zelenou, takový žabí hlen, jmenovalo se to Silvy Krin, to si pamatuju dodnes, a říká, tím si to matlej a to ti krásně poroste. Takže to šlo ještě 3x rychleji dolů, než za normálních okolností. Ale to je samozřejmě daný geneticky, takže s tím se stejně nedá nic dělat. Ale zazvonil ráno, asi, já nevím, o 6:30 telefon a najednou se rozvalily dveře od toho pokojíčku, vtrhla tam matka a říká, rychle vstávej, volá babička z Vídně, chce ti koupit džíny. No a mě bylo 13 a bylo 6:30 ráno, tak zrovna jsem tak na něco myslel a nebyl jsem zrovna jako v tom stavu, že bych se jako rychle vstávej, musím ti změřit pas. A já říkám, mami, tak počkej ještě chvilku, když už seš blbej, nebo co to bylo, rok 80, kolik, 80 nebo 79. Seš blbej, volá babička z Vídně, víš, kolik to stojí peněz, rychle vstávej, chce ti koupit džíny. Říká, nevím, tak ať zavolá později. Ježíš, seš normální, no tak vstávej, dělej. Říká, tak ať mi je nekupuje. Ty jsi blbe. A teď mě donutila vstát, že jo, teď vzala ten metr a teď to pochopila. Říká, jo, takhle, ty vole, tak to jsi mohl říct hned. No, takže předpokládám, že kvůli těm vlasům teda jste byl předurčený. To je propojený.
pojďme dál. Já chci jít jako na úrovni dál, jo. Kvůli těm vlasům, který jste neměl od brzkýho věku, jste byl předurčený k těm rolím takových těch jako míň sympatických chlapíků. Jako smrdu, policajtů, STBáků, vrahů a tak, myslíš, jo? Kolaboranta jsem vás viděl hrát naposledy. Tak jo. Emanuela Moravce. No a to mě mrzí, protože to byl takový hraný dokument. Že jsem to viděl? Ne. To mě samozřejmě těší. No tak. Ale to je obrovský téma jako českých dějin, vůbec historie české, protože to je strašně jako super materiál a dělal se z toho vlastně hraný dokument. A mě to hrozně bavilo, protože jsem se dostal do koupelny Jana Masaryka, byl jsem v tom okně, odkud ho ty komouši vyhodili, dolů na ten dvůr a je tam cítit tak, možná si to člověk namlouvá, dělal jsem i něco pro Menetekel, jako což je takový antikomunistický festival na jaře a hrál jsem Pepíka Brixe a stál jsem na pankráci v té ohrádce, která prý je originál ještě z dob, kdy tam stála Milada Horáková a to mě taky brněly ruce. A když jsem stál v té koupelně vlastně na ministerstvu zahraničí, na Pohořelci v té koupelně Jana Masaryka a vůbec v jeho bytě, protože se to tam točilo, tak to byl jako velice zvláštní pocit. A no, nebudu to rozšiřovat dál, ale potom vlastně Slávek Jandák mladší, což je syn Slávka Jandáka, je producentem a ten říká, že to je jeho velký téma, ten Václav Moravec, a že chce natočit film celovečerní a že jako by byl hrozně rád, kdybych jako tu roli přijal. A já jsem řekl, že jsem z toho nadšený, protože když jsem kdysi hrál v divadle Nikolu Šuhaje Loupežníka, který má dneska 100 let od zavraždění, protože 16. srpna 1921 ho zabili, takže dneska je to 100 let. Pavle, tohle je zábavný pořád. To je bomba. Tak, kde, co? No, teď jsi přerušil a můžeme začít znova. To je v pořádku. Tak, tak jsem se těšil, že... Budete hrát ve filmu tu roli. No, a dostal to Labuda mladší. Dostal to Labuda mladší? Ale bylo to jako velmi povedený, takže jsem rád, že to odehrál člověk, který to zahrál skvěle. Dobře, ale oni vůbec možná nevědí, kdo Emanuel Moravec byl. Tak to byl vlastně, já už jsem říkal, kolaborant, chlapík, který zběhnul k Němcům na začátku války. Všichni máte v kapse Google, tak si to zjistěte. To je, on byl... No tak to přeskočíme, ne? Tak jdeme hned, pojďme k okresnímu přeboru, ať si to vygoogluju. On byl hrdina odzborova, což byla vlastně první světová válka, prošel šíleným martýriem, ale byl trošku takovej egoista a sobec a i když oni ho prej naskli u toho zborova, že dvakrát udělal nějakou sviňárnu, že buď jako utekl s brekem a nebo jako zahodil zbraň, že tam byly nějaký dvě věci, kdy on utekl z Baběle, což já bych taky asi utekl v té Vřavě, tak se vlastně vrátil a dostal jako metál za první světovou válku a vlastně Masaryk si ho strašně vážil, protože on byl velký analytik, novinář a korespondent vlastně vojenský, který se v té válce vyznal a strašně horoval pro Českou republiku. A když potom začala mobilizace, že jo, v 39. roce a přišel Mnichov, tak on byl na hranici v těch bunkrech betonových ve Znojmě a Edvard Beneš řekl, že jako je kapitulace, že se odevzdává celá republika Němcům a on se strašně nasral a jel do Prahy za ním, za Benešem a tam prej 2 hodiny spolu mluvili za zavřenýma dveřma. A on vyšel jako úplně jiný člověk a tam je ten jeho citát, buď budeme proti Němcům, anebo musíme být s nimi. A tam se asi něco zlomilo v jeho charakteru, což on jako měl furt jako mladý holčičky, 16, 17, těm dělal děti. To jsem se chtěl zeptat, to byla ta scéna v té koupelně, toho Jana Mas, tam jste měl tu muchlovačku s tou... No to je dcera Juraje Herce, Amálie Herc. Jo, tak to jste byl opatrný. Ne, tak Ježišmarja, veškerý erotický nebo nějaký takovýhle scény při natáčení jsou v podstatě šíleně nepříjemný a trapný. I když jsem taky to musel 5krát zastavit jednou, no. To je... No, oni nevědějí, jestli mají tleskat.
Ono se vám to řekne, ale teď si představte, že to byla ještě kamarádka, teda krásná kamarádka, a byl rok 91-2 a točil se Strindbergův otec v Brně pod Petrovem v bytě Hugo Haase. Točil to Ivan Balaďa, režisér, který byl homosexuál. A to je slavná hra švédskýho dramatika a on si vymyslel krásnou takový oblouk a řekl: Pavle, já bych chtěl, abyste s tou Evičkou tady jako na začátku, takhle bude na jeřábu kamera, takhle v tom baráku ve třetím patře, a teď vyjede do toho okna a tam uvidí na posteli milenecký pár, který je zrovna po, a vedle má kolíbku a tam má mimino, ale já bych chtěl, abyste byli jako nahoru, oba dva jako nazí. Že ty filmy, že jo, je po prcačce a on si hned bere ručník a to já doma nikdy nedělám. A já říkám, hele, mně se to právě tak strašně líbí, že já to udělám velmi rád. Jmenuje se to Otec, jo? A tak ta kamera jako vjela tím jeřábem do toho bytu a teď se na nás zaměřila. A my jsme tam opravdu leželi úplně nazí, takový jako biblický výjev, Adam, Eva, ona se jmenovala Eva. A vedle nás bylo dítě z kojeňáku a my jsme se tak jako k sobě měli přitulit. Do té doby, než jsem ležel na zádech, bylo všechno v pohodě. Jak jsme se přitulili, bylo zlé. A jak jsme se přitulili, tak ona měla jít pro to děťátko a teď si ho dát mezi nás. Prostě krásný takový obraz. Jenže jak jsem se přitulil, jak jsem udělal scanning a udělalo to tum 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 a říkám stop a ten Balaďa vedle, jak stop, to můžu říct jenom já, a říkám já taky, ručník. Zastavil jsem to pětkrát. A to už i ta Eva byla nasená, říkala, tak pojď vedle, vole, do nějakého kumbálu a zbavíme se toho a je klid. Ne, ona to není žádná sranda, tohle natáčení. Vy jste chtěl točit scénu ještě před tím dítětem, než se jako vůbec narodilo, to já chápu, ale... Takže jste si zavolal o ručník, mám tam Balaďovi na hlavu, mokrej a... 10 minut chůze, cigareta a druhá klapka. Kdyby někdo měl s tím problémy, tak tohle to zabírá, kdyby točil nějakou takovouhle scénu. Ale Pavle, jde mi teda o to, že když se budu ptát na... Dobrý, to dělá ten chlast a ty lampy. Asi, možná taky trošku, nebojte, bude přestávka. Když se mám ptát na kladný postavy, hrál jste vůbec někdy nějakou kladnou? Jo, jo, 100%. Hrál jsem pár kladných postav. Povídejte. A víš, že se ani nevzpomenu. Tohle byla možná kladná, ne? Ne, teď včera dávali tu inscenaci s Viktorem Polesným, který to režíroval, Zastřený hlas. Aha. S Anetou Krejčíkovou, kdy jsem hrál ředitele školy. To byla třeba jako kladná postava. To byl hodný ředitel? To byl hodný ředitel. Tak byl trošku... Nebyl prasák, byl hodný ředitel. Fakt, jako čistě... No, fakt, jako super chlap, tak jak já. To jste, Pavle, no. Co ty o tom víš? Nevím vlastně nic, ale... Mně je to tak blbý, já mu tykám, on mi vyká, my jsme si potykali a teď vypadám jak nějaký debil, starý, vole, fotr. Tak buď si pojď vykat, nebo si pojď tykat, vole. Tak pojď, vole, Pavle, to dokloužem do druhé půlky. Přesně tak, pičo, vole. Vy jste z Moravy. Ještě bude sranda. No jasně. Co je, ty vole, co se smějete? No podle, to byla jasná indicie, co jste řekl za vulgární slovo. Ale Brňák... On to tady nikdo nezná. My to tady říkáme jinak, tenhle ten... Co chcete? Divačku v první řadě chcete, nebo co chcete? Můžu vás poprosit na chvilku, já vám to hned vrátím. To je bomba. Ale málo kdy si to beru sebou na nějakou akci. Pavlíku, v klidu si to osuš a budeme pokračovat. Jo, díky, ty jsi hodnej, no tam.
Jo, je to lepší? Řekněte jo, ne. Buďte kamarádský. Tak, no. Ředitele... Pojď, pojď mi. Tohle mě neudělal ani donutil, jako tohleto. Že by si tady začal takhle jako to, jo. A ona to je taková gejša trošku, není? No Pavle, já jsem chtěl říct, že jsem vás nikdy neviděl hrát třeba od rodiny, ale to s tímhle vypadá fakt jako... Hrál jste někdy... Já si vás neumím představit jako charakterního... Že byste hrál tatínka někomu třeba, jako... Že byste... Umíte, hrál jste tatínka někdy od rodiny takovýho prostě nějakýho jako hodnýho, který třeba to dítě vychová, nikam ho neprodá? To je nějaký citát, že jo? Já jsem někde říkal, že bych si rád zahrál tatínka možná od rodiny. Možná jste to někde říkal. Ale já jsem to někde říkal, ale jo, to jsem si samozřejmě zahrál, ale charakterní role neznamená, že je hodnej tatínek od rodiny. Charakterní role znamená, že není nějakým způsobem vyhraděná, ať komicky, nejspíš, anebo povrchně, ale je to o tom, že je tam prostě mnoho vrstev na tej charakter toho člověka, který je nějakým způsobem stvárněný a vyobrazený buď v divadle, anebo v televizi. To je charakterní role. No, dobře, no. Tak já si to vygoogluju doma radši. Takže když vemu okresní přebor, tak to charakterní role vlastně moc není. Ale no, to není. To byla samozřejmě spíš komická role a nadsázka. A, no, nadsázka. No, ano. Já občas ty hospodský takovýhle jsou. Ano, samozřejmě, jak se to vezme. On, člověk kolikrát jako pozoruje někoho v nějakým prostředí a řekne si, tohle jako není vůbec možný. To, kdybych někde zahrál, tak mě ty lidi budou mít za úplnýho blbce. Ale ono se to fakt jako v životě normálně děje. Ono se stačí dívat kolem sebe, že jo? A to znamená, že člověk zahraje, nechci říct šarži, nechci říct kašpara, ale že vyjde z nějakého typu, nějaké postavy a tu se snaží potom jako přenést do toho tvaru, který je potom nějakým způsobem zaznamenaný. No takže... dobře, u Matějky jste se inspiroval nějakým konkrétním bosem, tady nějakým bosem u nás třeba ne. Ne, u Matějky toho, to bylo asi 10 postav dohromady a vždycky od nějaké něco jsem si někde vybral. A já jsem se dohodl jako s Prušinovským, že bych byl strašně šťastný, kdybych si mohl, protože Kolečko je taky magor, úplně šílený, prostě psychicky narušený člověk. Je scénárista tohohle seriálu. Který je samozřejmě geniální, že je velmi úspěšný, ale je trošku jako jeblej. A já jsem si spoustu těch věd a spoustu těch scén jakoby předělával pro sebe a tomu Průšovi to nevadilo. Když mu to vadilo, řekl, ne, to už je moc. Ale to znamená spoustu těch jako výrazů a věd, který tam používám. Buďte tak, konkrétní. Co jste si tam přidal vy? Tak toho je dřevácí, že jo, to bylo jasný. Dřevácí je vaší? Jasně, protože to říkal můj bývalej Rádoby Tchán. Děkuju. To bude druhá půlka, co, Pavlíku? Dřevácí používal můj bývalej Rádoby Tchán, což byl vlastně otčím mé první ženy. A to byl Jihočech z Písku. A on měl to dřevácí. A teď to jako, no těch výrazů on měl šílený množství, takže tam jsem ho jako využil mockrát. Chyce Madel, tam jako těch... Chyce Madel, ano, Kamilku, Chyce Madel. Jarmilku, ne Kamilku. Jarmilku, Chyce Madel. A tam jako ještě fór byl v tom, že bylo třeba 4-5 klapek a já jsem všech jako 5 klapek řekl úplně jinak, že jo. A pak záleželo na tom Prušinovským, jak si to vybral, no. No takže to, že se tam improvizovalo, je... Úplně normální. Na zdraví. Já si myslím, že máte taky co pít, ne? Na vaše. Tady vidím birel. No ale paní, když si dá třetího, tak už se nezná. Já když si dám třetího, tak ta ručička v té teplotě začíná dělat tak jako tut, tut, tut. A nechme toho. Ne, dobře, Pavle, mně přišlo, že tenhle seriál vás vystřelil, že jako jste byl díky němu populárnější.
Nebo ne? Myslím si to špatně? Já na to kašlu, jestli byl populárnější, nebyl. Nikdo to vlastně netušil předtím, než to vyběhlo. Bohu dík, nebo já nevím, čemu dík, ale ani vlastně nedík. Ono to prostě zasáhlo obrovské množství populace, protože ty scény z toho okresního přeboru jsou v každé vesnici úplně stejný, takže se v tom každej viděl, a to je genialita vlastně toho Honzy Prušinovského a Petra Kolečka, ale my jsme na to nemysleli a vlastně nemyslíme ani dodnes, je mi to vlastně úplně ukradený, je mi to úplně fuk, je to dávno, je to 12 let zpátky, dávno jsem na to zapomněl, kašlu na to, že z toho je něco, nějaká popularita je mi ukradená. Dobře, dobře, Pavle, dobře. Takže... Uklidni se, uklidni se. Je v pořádku. Kamaráde. Pavlíku, nenech se tím vyhecovat zbytečně pojď, těma mýma debilníma otázkama. A kopni to do hajzlu, tu šňuru. Příště uděláme bez toho, až přijedeš znova. Máš ještě hodně papírku. No, mám, ale já... Aby Vašík nečekal. Ale pojď, mě to baví, já jsem šťastný. Jsem rád, že jsou tady lidi, kteří se baví. Když já tě rád vidím, i když se vidím poprvé v životě. Já nemám problém s tím mlít pantem, takže pojďme, mě to začíná bavit, dáme si ještě panáka a bude to super. No, prosím tě, někde v nějakém rozhovoru si taky řekl, že jsi svoji první ženu vzal jenom kvůli tomu, aby si mohl jít z vojny dřív. To je fakt pravda, nebo jsi to vymyslel? Ty jsi vzal hodně ze široka teda, to jsme v roce 88. No ne, no, protože teď jsem tady byl jako zadebila já, ale... Ne, takhle jsem to nemyslel, takhle jsem to nemyslel. Co taháš, nůž? Netahej. Já se dívám na čas, aby Vašek nečekal. To jsem nemyslel, že teď tady budeš za toho ty, ale... Já to řeknu strašně rychle. Neřekni to klidně, ať to pochopěj. Ne, já to řeknu, aby to pochopili, ale strašně rychle. Byl jsem na vojně 88 až 90, to znamená přes revoluci. Nastoupil jsem tam ve 23 letech. Normálně na 2 roky, k letišti šroubovat nějaký letadla. Nazdár. Po roce a půl, po revoluci, kdy jsem byl 19. listopadu 89 v Praze na černo, na pivu, s červeným baretem na hlavě, na Václaváku, a lidi po mně málem házeli kostky a nevěděl jsem proč, pak jsem to pochopil večer na cimře, když jsem zjistil, že je nějaká revoluce, tak potom v roce 89, to znamená v 90. roce, vydal vlastně Havel, nebo vláda vydala, že ženatí sociální případy a zdravotní případy jdou po 18 měsících domů a ten zbytek zůstává. O půl roku díl. A říkám, kurva, co já tady budu dělat, vole, půl roku? Tady já nebudu, vole, já jdu dom. Tak sociální jsem nebyl, zdravotní jsem nebyl, říkám, tak se ožením, ne? Tak jsem šel za tím politrukem a říkám, když se ožením, tak mě pustíte. Jo, to vás samozřejmě pustíte. A pustíme, a vy s někým chodíte nečas? Říkám, ne, nechodím. No a jak se chcete ženit? Říkám, myslíte si, že je problém se dneska s někým oženit? Jste normální? Říkám, když vám přinesu oddací list, jdu. Jdete? OK, zbytek nechte na mě. Šel jsem do budky, tam spojaři vymysleli budku, že člověk mluvil 3 hodiny, pak mu ta koruna vypadla zpátky, to bylo super. A obvolal jsem 5 kamarádek. Měl jsem nějaký tušení, že 1, 2, 3 bude málo, tak jsem raději udělal větší zálohu, že 5. Všechny řekli jo. Už jsem měl datum svatby, a tu nevěstu jsem neměl, ale už jsem měl datum svatby za měsíc. Myslím, že to bylo 19. února 90 v Králově Poli v Brně. Protože já jsem z Jižní Moravy, že jo. A to jsme pochopili. A říkám, tak OK, za týden zavolám, potvrdíme si to a jedem. Tak za týden volám jedné po druhé a všech 5 řeklo ne. S čím jsem tak nějak počítal. A říkám, no tak to jsem v prdeli, vole, takže
já mám jako datum svatby a nemám nevěstu. A jel jsem druhý den s nějakýma papírama, jestli to byly rozsudky smrti, nebo já nevím, co tam bylo v tom kufru, jsem to vozil někam do Štěpánova za Olomoucí a v Olomouci jsem byl před vojnou jednu sezónu v divadle, což nesnáším dodnes, a měl jsem tam kamaráda z Dendu Hrabala. A přijel jsem za ním jako pozdravit a tak dál a on mi poprvé v životě dal jointa. A teď mi ho dal u něj jako v tom bytě a teď jsme jeli jako tramvají do toho divadla, ale přijeli jsme tam ve 3 hodiny odpoledne a já pořád, co je, vole, co je ta tráva, vole, se nic neděje, vole, to jako... Říkám, to je ono? Říká, jo, to je ono. Tak jsme... Hulím tak jednou za 5 let, 4 hodiny záchvat, 3 dny pauza. A pak dalších 5 let. A přijeli jsme do toho divadla ve 3 hodiny odpoledne. Úplně prázdný divadlo, protože v divadle se dopoledne zkouší, pak jdou všichni domů a večer se sejdou a hrajou. Takže úplně prázdný divadlo. A my sedíme v té šatně, takhle jako jedem, že jo, ta tráva, a říkám, Zdendo, vole, mám za 14 dní svatbu a nemám nevěstu, nevíš o někom? A říká, jo, jasný, vole, Simona Hradilová, ta si tě vezme hned. A říkám, kdo je Simona Hradilová? No taková jako ranaska, vole, to bude v pohodě. A říkám, jak mi dej číslo? Nemám. A říkám, a kde ji najdu? Nevím. A říkám, ty vole, mě jede za 3/4 hodiny vlak, vole, zpátky do kasína, vole. Já se jdu vychcat. A šel jsem z té šatny a jdu po té prázdné chodbě v tom prázdném divadle. A proti mě šla ženská. A říkám, nemenuješ se náhodou Simona Hradilová? Ona říká, jo. Říkám, super, vole. Si tě potřebuji za 14 dní vzít? Jo, v pohodě. A já jí říkám, počkej, ty vole, já to myslím vážně, jako to už 5 bab mě jako odmítlo. Ne, v pohodě, co jako potřebuješ? Říkám, občanka by bodla. Jsem si napsal číslo občanky. Co si mám vzít na sebe? Říká, to je jedno, něco z divadla. V kolik to je? V 11. Dobrý, budu tam, čau. Šla pryč. Trvalo 5 minut. Jsem šel zpátky, říkám, ty vole, tak mám nevěstu, díky, čau. A ona přijela. A my jsme se vzali, byla to strašná prdel, protože jsme nemohli říct ano, protože jsme se strašně smáli, vaše děti se budou jmenovat Nečas, Nečasová. Strašný záchvat smíchu. Přijel jsem na tu vojnu, tam jsem dal prosím vás, pozval jsem ji na guláš, na pivo, posadil jsem ji na vlak a jela domů. Žádná svatební noc nebyla, prostě my jsme byli cizí lidi, my jsme se viděli fakt jako hodinu. Radovánky, nic? Ne, nic, prostě nic. I když by to bylo fajn, ale prostě nic, nebylo nic. Pustili mě z vojny a za 10 měsíců zvoní telefon. Haló, čau, tady Simona. Říkám, jaká Simona? Hradilová. Hradilová, Hradilová, tvoje žena, vole. Jo, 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 vzpomínám, vzpomínám. O co jde? No, co bude s tím rozvodem? Říkám, jo, jasný, v pohodě. Jsem tomu chtěl dát chvíli klid, aby, vole, po mně někdo nešel, Kolia, že jo? Já mám teď předpremiéru, udělám premiéru, tak pak to udělám. A co máš za premiéru? Říkám, takový muzikál. Tak já přijedu, abych viděla, koho jsem si vzala. My jsme spolu začali chodit. Za 10 měsíců jsme měli svatbu v kostele, já v bílém fraku, v bílém cylindru, ona v bílých šatech, Janika Kolářová Černoška nám šla za družičku. 3denní svatba moravská, prasata, fotbal, bitka, všechno komplet. Byli jsme spolu 13 let, první dítě nám umřelo u porodu, tedy bohužel, ten by měl dneska 29 a druhý má 27 let. Ale rozvod stejně byl. Já vím, je to strašně dlouhý, ale ono se to kratšej říct nedá. Já děkuju, že jsi to nevzal ze široka, Pavle. Vaše kuše tady? Ten už odjel, podle mě, když tě viděl, jak ses rozjel. No, ale prosím tě, poslední věc, vím, že ty jsi vášnivý sporták, to se možná o tobě málo ví. Vím, že jsi hrál v tom seriálu hokejovým poslední sezóna, to se taky možná málo ví. Všichni vědí, že tam byl Dejdar, ale že ty jsi tam hrál takovýho hezkýho, no hezkýho,
hokejistů, to... Vaš slova. On byl hezký, protože zohrál ty, ale... Ježíš, to s tím rolákem teď jde dokupy, viď? Ještě je mi teplo, no. Zkrátka hrál si nám hokejistů. No. Dělal jsem rozhovor s Martinem Ručinským a vyprávil mi takovou historku. Mohl by si tohle, prosím tě, tady říct? Co se ti stalo? To byl nějaký natáčecí den? Jo. První? Ono se to točilo v Liberci v té hokejové hale. No, to ti říkal Martin Ručinský? Ano. On si na to pamatuje? Ne, že se to natáčelo v hale, to si nepamatuje, to jsem si našel, ale říkal... Ale ten můj příběh si pamatuje. Ano. Tak dobře. Točil se seriál Poslední sezóna. Martin Dejdar v hlavní roli, že hrál bývalýho hráče SNHL. Já jsem hrál taky hráče SNHL, jmenoval jsem se Kohout Jarda, číslo 23. A my jsme se neměli rádi s tím Dejdarem jako v tom. A záporák, to, takže záporák. Takže záporák, jsme byli pořád vepři. Já jsem mu pak vytáhl jazyk, když jsem ho sundal, vole, loktem, jsem mu dal loket. Jak jazyk, jako z pusy, jazyk normálně? Vy jste ho zabil, nebo co? Jako na ledě, ne doma. Jako jazyk? Jo, no, vy jste ho zachránil. No, já jsem ho sejmul, ale jemu zapadl jazyk, já jsem ho vytáhl. Já nevím, na co přesně myslíš teď, ale já mluvím o sportu. Jo. No, brusle mají taky jazyk, tak jsem se v tom jako... Jo, takhle, jakože brusle, že bych mu vytáhl jazyk z brusle. A pak by ho do toho třeba trefili a bolelo by ho to, tak jsem myslel, že to byla nějaká zápletka. No nic, a teď si představte, že se otvírala Tipsport Arena, tehdy to byla Tipsport Arena v Liberci, a přijelo celý Nagano, to znamená to výjmenu, aspoň ty dvě pětky. Takže první pětka byl Dejdar, jako samozřejmě hvězda seriálu, vlevo měl Straku, vpravo měl Jágra, za sebou měl Kaberle. Dobrá. Druhá pětka jsem byl já uprostřed, vlevo Ručinský, vpravo Nedvěd, za mnou Šlégr, Špaček. A potom ty jako další pětky, už se nepamatuju, ale byli tam kluci ještě. A teď my jsme hráli za ten Jágr tým, dodnes mám ten dres podepsaný od těch všech kluků. A Nedvěd ten den, když jsme hráli, tak za mnou přišel a říká, ty vole, já jsem zvyklý hrát střed, vole, běž doprava. Jo, ty nemůžeš kvůli tomu buli zas, vole, tam bylo 11 kamer, asi 4 byly na střídačce a 7 různě rozsetejch, 7 000 lidí. On říká, OK, tak odehrej buly, vole, a pak jeď na pravý křídlo a hrej pravý křídlo. A já říkám, a co mám dělat, Jardo? No, hrej pravý křídlo. Říkám, tomu rozumím? Chápu. A je teda nutno podotknout, že já jako dítě jsem hokej hrál nějakou dobu, ale ne moc. A Jirka Hrdina dělal supervisora, jako který nad tím vším dohlížel a řekl, když ta první třetina nepůjde, tak ve druhé vás vystřídáme a prostě půjdou tam dubly. Což se nestalo, že přišel po první třetině a řekl, ty vole, dobrý, hrejte dál. Jenomže tomu předcházela vtipná historka, když jsme seděli den před tím natáčením s Filipem Blaškem v hospodě v Liberci a Filip říká, ty vole, já se poseru, vole, hrajeme zítra, vole, za Olim proti Jágrovi, vole. Já říkám, já ty vole určitě jak vjedu na led, tak sebou jebnu vozem, vole. Já říkám, ty debile, vole, ty hraješ proti Jágrovi, já hraju s Jágr týmem, vole. Já s nima budu ve sprše, vole, potom, chápeš to? A to jsem byl, kdyby někdo chtěl nějaký podrobnosti. Jo. Já se děsím toho, že já vyjedu a jebnu sebou hned na zem. Tohle skončilo a přišel ten inkriminovaný den. První šel na led Olymp, že jo, a teď ty kužely, jak v NHL, takhle lítali a teď hlásili ty čísla, jména, lidi jásali, tleskali. A teď šel Jágr tým a šel Ručinský, já, Jágr a Dejdar, poslední 4 lidi. Tma jak v prdeli a jenom běhal ten kužel a my jsme vyběhli po té střídačce a rozjeli jsme se jako na ten led. A protože se fakt tomu hokeji věnuju jako celý život, samozřejmě velmi rekreačně, že si chodíme se vypotit na pivo, tak jsem prostě vyběhl po té střídačce, odrazil jsem se od ní a teď jako jsem chtěl, jako zdravím, že jo, Jarda Kohout, vole, tady. A teď jsem viděl periferně pod sebou nějakou červenou barvu. A říkám, ty vole, to tady odpoledne nebylo. Když jsme se rozbruslovali, tady někdo vlil červenou barvu nebo něco?
Došlápl jsem a jeb sebou. Krovky na záda, koberec pro konferenciéra. Pavel Nečas! Díky moc. Já děkuju. Díky vám, jste super. Dobrý to tady máš, máš to tady pěkně povozený. Jo, děkuju. Pavel Nečas. Já prý už můžu do křesilka, že už jsem tady prej byl. Dobrý večer, vítejte u druhé půlky. Co jsi říkal, Pavle? Já, že už prej můžu do křesílka, že už jsem tady byl. To máš za ten rolák. Já teďka, jste tady všichni? Výborně. Výborně. Prosím vás, důležitá věc, to se chci zeptat tebe, Pavle. Já samozřejmě vím, jak uvíst toho našeho dnešního druhého hosta. Vím, že je to herec, vím, že je to daber, vím, že ho všichni máme tak moc rádi, ale vy se znáte z divadla, tak je něco, co bych měl říct, co lidi třeba nevědí, představit ho nějak neobvykle. Ano, my jsme kolegové, nebo respektive jsme byli ještě donedávna, i když pořád jsme v divadle na Vinohradech, ale já jsem dal výpověď měsíc před covidem, takže to bylo perfektně načasovaný, ale známe se dlouhou dobu z tenisu ještě a tak dál, tak já nechci ztrácet čas. Takže sportovec, Václav, sportovec. Samozřejmě jsme všichni sportovci. Václav Vidra! Dobrý večer. Ahoj, Pavlíku. Dobrý večer. Jo, já jsem tady nejstarší, dobře, no. Já počkám, až ty si sedneš, teď už můžu. Teda tamto křesílko vzadu bylo výrazně pohodlnější. Taky vás rád vidím, Václave. U vás se říká, že jste milej. Ano, ano, ano. Ne, jste milej, to můžu potvrdit. No já co, na srdci to na jazyku. Ne, tak ty křesílka jsou, my jsme si říkali, aby jsme, nebyli jako Kraus, aby jsme nebyli jako Šíp, tak jsme si říkali něco tak jako jinýho, tak to dopadlo takhle, no. Ne, taky tak podobně blbýho. Hlavně to má obrovskou výhodu, že člověk se v podstatě může otočit na druhou stranu. Prosím vás, to stálo strašný prachy, hlavně to nesraste. Takže vlastně můžeme ukázat všechny svoje stránky. Že to bude až takhle filozofující. To už jsem se dokonce do toho zamotal. Dobrý. Já už jsem zase venku, je to dobrý. Venku? No myslím z toho zamotání. Jo, jo, z toho zamotání, no. Jsme vevnitř už, Václave. No, ze zahrádky. Z nejhoršího jsme vevnitř. Vevnitř je to vždycky lepší. Laťka tohodle pořadu jde výš a výš. Mně se dneska líbilo, jak jste... Václav si nechal donést kávu a hořické trubičky a ještě než začal hodovat, tak řekl ruličky do ručky a... Takže to je taková pracovní deformace, když dabujete 15 let prostřeno. Ale on měl na mysli prachy. Tomuhle netleskejte. Václave, vy jste sem přišel jako druhý host, prakticky jste ještě neřekl vůbec nic. Ne, nic, nic. Nic, co by stálo za řeč. Tak řekněte, aspoň jste tady s námi rád. Ano, jsem tady, kdybych tu nebyl rád, tak bych tady nebyl. To jste milej, to je hezký podvář. V podstatě vším, čím jsem byl rád. Nech toho, aspoň něco. Stálo ti to tam vzadu. No tak aspoň něco, no.
O tom už jsme tady... Co ti mám povídat, veď? Ty mi to dělat nemusíš. My jsme tady o tomhle mluvili v první půlce. Mm-hmm. Myslím, nahý scény ve filmu. Aha. Nemusím... No. To nám taky nemusíte povídat. Taky znám. No, já vím, že to znáte, no. Náš oblíbený Kameňák začíná s touhletou scénou pokaždý. To jste pokaždý točili asi znova? Pokaždý znova. A několikrát. Václav, vy jste někde v nějakém rozhovoru říkal, ale že jste to měl točit původně v trenýrkách a že se vám nějak nechtělo, že jste to točil? Ne, to bylo totiž takový, jako já jsem, jasně, tak jsem tam nebudu nahej zbytečně, že jo, to je jako... No jasně. S Janou jsme kamarádi, ale to je všechno. No a tak jako, když jsem tam nad ní takhle ležel a pak jsem měl vylézt ven a jako vstát z té postele, no, tak jsem měl ty trenýrky na sobě, no. Jenomže vždycky, když se pak šli podívat na kopr, jako na to, co jsme natočili, tak vždycky ty trenýrky tam byly vidět, když jsem vylezal z té postele. Takže znova, musíme znova. Jsem říkal, dobře, asi na to dám pozor, no, tak jsem tam s tou dekou tak různě šachoval a zase ty trenýrky tam byly. Říkal, víte co, tady jsme byli do večera, já si ty trenýrky sundám a je to, no, tak bože. Tak jsem si sundal trenýrky, vlez jsem na Janu a teď jsme byli klapka, připravit se, já jsem ležel na té Janě, říkal jsem, přitažlivost zemská, říkal, Jano, promiň, já tě asi budu trochu šolíchat. Tak jsme zase chvilku netočili. Jsme se odbourali oba, no, tak jsme se chvíli smáli. Ale dobře to dopadlo, protože humor je největší nepřítel sexu. Ale je pravda, že vy v té scéně se u toho dost tak jako chechtáte. No, my se tam moc nechechtáme. My jsme doufali, že se chechtají diváci, ale... Jo, tak možná jsem se já chechtal, no, a... To bude tím, ano. Vy jste to hrál výborně, no, vážně, jasně, vlastně. To, vážně, naprosto vážně. Celý ten film je velmi vážný. Ano. Pavel tady o tomhle mluvil, o tom, že ty sexuální scény jsou nepříjemný, ale tak to se jako... Tak oni jsou nepříjemný asi, když jsou vážný, jako pro herce. Zažil jste někdy jako, komickou? Když je to komický, když je to sranda, tak je to sranda, tak je to dobrý, no. Ta sranda je nepřítel sexu, že jo. Když tam opravdu ten sex jako se musí prezentovat před tou kamerou, tak to bych nechtěl moc. Jako to je... A vy jste hrál nějakou komickou sexuální scénu? Ježíšmarja, teď tady o tom mluvíme teďka, to bylo všecko komický scény, to nebylo jako vážně. Ne, teďka chvilku nemluv. Já jsem hrál jednu takovou jako no, vážnější, komickou scénu v jednom filmu, který jste asi neviděli. Jmenoval se Skúsma objať. A byl to slovenský film a já jsem tam hrál s Veronikou Žilkovou, jako pár. No a tam jsme taky měli jako nějakou takovou scénu milostnou v posteli. No a já, aby jsem to zlehčil, tak jsem na nás schodil v obraz, který visel na tou postelí. No. A zas to bylo komický. A to bylo, no. Přežila to Žilková. Jo, přežila. Já jsem byl nahoře. Ten obraz si schodil postelí? Ne, rukou. Jo, rukou. Ovšem, ještě jednou, ale to nebyla milostná scéna, to byla dramatická scéna, bylo to v divadle na Vinohradech, bylo to ve hře Ifigenie v Aulidě a já jsem tam hrál s Kateřinou Brožovou a ta celá hra byla vlastně koncipovaná tak, že se to hrálo v takovém tunelu nad jevištěm, asi 2 metry nad prknama toho jeviště. A ten tunel byl takový svažující se dolů a byl celý z plexiskla. Takový z neprůhledného, ale z plexiskla. A na tom jsme to hráli, byl to takový nasvícený. No a byla premiéra
taková dramatická scéna, já jí tam jdu ukázat něco, mluvím tak dramaticky a táhnu jí tím tunelem k hraně toho tunelu. No a nějak asi metr, dva metry předtím jsem měl lakýrky, frak, a ta jedna lakýrka mi pravděpodobně se zasekla o tu druhou lakýrku. Tu mají lakýrky takovou vlastnost, že nekloužou. A já jsem upadl na koleno, a jak jsem upadl na koleno, tak jsem přepadl na břicho a furt jsem držel tu Káču Brožovou. Ale jak jsem byl rozběhnutý, tak jsem jel, pořád jsem jel, potom břiše jsem jel a když už jsem byl půlkou těla přes tu hranu, tak jsem věděl, že jsem v prdeli. Tu Kateřinu jsem nepustil a spadnul jsem. Na hlavu ze 2 metrů, což zase u mě není tak dramatický, protože se v podstatě nemohlo nic stát, když kde nic není, ani smrt nebere. Ale tam ta Kateřina spadla na mě právě, no. A to já jsem bohužel, jako, teda bohu dík, jako si nepamatuju, protože mě to trošku vyplo, ta rána. Brožová vás vypla. Ne, ta rána do té hlavy z těch 2 metrů mě vypla, takže jsem jako si to neužil, že na mě leží Káča, ale ona taky ne, protože si vykloubila prst. No a tak pak šla opona dolů, no a když jsem se probral, což bylo za vteřinku asi, ale tak nade mnou stál režisér a šéf a ředitel a říkali, co je Vašku, co, jsi živej? Jsem říkal, no jo, dobrý, jsem živej, co se, jako, no, a můžeš pokračovat? Jsem říkal, jo, jasně, já jsem v pořádku, akorát se musím učesat. Na tom jsem trval, odešel jsem do rekvizitárny, ptal jsem se, jestli mají hřeben, oni mi řekli, že nemají. Tak jsem šel do šatny, vzal jsem si svůj hřeben, učesal jsem se, přišel jsem do toho portálu, řekl jsem, tak můžem. No. Káče mezi tím nasadili prst zpátky, tak jsme si to ještě jednou zopákli, byl jsem opatrnější. Václave, mě to nedá se nezeptat, když jsme u toho divadla. Váš tatínek byl taky herec, to nepochybně všichni vědí. Jak je to s tou historkou s panem Verichem a s panem Voskovcem? To je věc, která se vypráví jako hodně a podle mě to všichni znají, tu historku. To byl děda. To byl ještě dědeček. To byl děda. On děda začal jako první Vidra. Ale on se jmenujete se všichni stejně? Všichni se jmenuje Václav Vidra. No. Jo, vy jste nejmladší. Já jsem nejmladší. No. Václav Vidra nejmladší. No ne, to už neplatí, on žádný jiný není. Takže no ale jste furt nejmladší, jste furt nejsem, nejmladší. Nejsem nejmladší, jsem nejstarší teďka. Vy nemáte žádného Václava? Nemám žádného Václava. No mám. Dobře. No takže děda teda? Děda, ano, děda, nevím, jestli v tu dobu už byl ředitelem Národního divadla, ale... Oni se dávali tenkrát ve Slávii hodně, to byla taková kavárna naproti Národnímu divadlu. No a on tam nějak seděl před premiérou s Voskovcem a s Verichem a tak jako popíjeli a povídali si. A on najednou, nevím, kdo z nich dvou, nebo prostě mu řekli, Vašku, ale ty seš pěkná kurva. Ty normálně, oni hráli Jana Husa. Ty toho Husa normálně necháš upálit. No. Nenechám. A vsadili se v obasu šampaňskýho, že děda osvobodí Husa. A oni si šli teda sednout do lóže, šli na tu premiéru a došlo k tomu koncilu, děda tam seděl a tichu, měl prones nějakým volem. A říkal, Huse, jsi volný. Fakt, že hra pokračovala dál, jakoby nic neřekl. Husa upálili, ale on vyhrál basu šampaňskýho. No to musel být hrozný brusér. Ne, nebyl, on si toho skoro nikdo nevšiml. Kromě teda toho Voskovce s Verichem, který to věděli, čekali na to.
A navíc on byl ředitel, takže by si asi stejně pokutu no, nedal. Nedal, no samozřejmě nedal. Osvobodil by i sám osvobodil sebe, nejenom Husa. No. A dokonce potom vyšla nějaká kritika na to, jak ten Vidra tu lišku ryšavou zahrál. Jakože kladná? Kladná, kritika? Kladná, samozřejmě. Kladná. Oni ho chválili, že ho osvobodili? No, tak v tu dobu dědu už jenom chválili. On byl velice známým, dobrým hercem. No, tak. A mám doma takový obraz jeden hezký od Hofmeistera, takový podlouhlej. A tam je děda vyobrazený se všema slavnýma kritikama té doby v šermířských soubojích, ve kterých je všechny propíchal. No tak už chápu, proč psali kladně. Jako. Nechtěl jsi dostat mečem, no, tak jistě, to napsal kladně. No ale dobře, tak další věc, kterou tady mám, tak ta už se týká teda vašeho tatínka. Snad. Protože to jsem zase v jiném rozhovoru slyšel, že ten namluvil nějakou vulgárnější verzi Sirána. To máte pravdu. Ano. To mě strašně zajímá, o čem byla vulgárnější verze. Já to bohužel neumím naspaměť. Abych vám to třeba i když to asi ne. To... Ale tak úryveček, my sneseme. Úryveček. Úryvek, bík není dávno vše, bík jenom unaví. Prase je mnohem víc, má humor, pobaví. To není vulgární. Není, to je takový slušný intermezzo v té básni. To je vlastně sprostej Cyrano, takzvaně. No jasně, no, ale to vlastně scéna pod balkónem, kdy si táta dělá jak Kristiána, tak Cyrana, no a vlastně si odpovídá si sám a je to vlastně dialog pod balkónem, kdy Cyrano ukazuje Kristiánovi, jak má dobývat teda tu ženu. Mu radí, jak to má udělat. A z toho nějaký veršík neznáte? Mně je to jedno. No ještě poslední veršík z toho je, říká Kristián, je pozdě, odešla, všechno je prosráno. A s tvrdým půjdu spát. Dnes, pane Cyrano. Václave, můj velmi oblíbený pořad, věřím, že i lidí, Vtip za stovku, který běžel na Barandově, tuším. Jaký na to máte ohlasy? To bylo tenkrát hodně, hodně oblíbený. Je jo, to pravda? Na to byly ohlasy opravdu velice kladný. Jako, to byl oblíbený pořad, protože já v podstatě neznám nikoho, kdo by neměl rád vtipy. Jako já si myslím, že vtipy jsou fenomén, který nás zbližuje a který vlastně nemají hranice, nemají žádný tabu, neměli by mít žádný tabu a vlastně se dá dělat legrace ze všeho. Když je to vtip, tak se může všechno. A to je správný, tak to má být. No. Doufám, že se nedožijím toho, až nás za nějaký vtipy budou perzekuovat. Už se mi něco podobného přihodilo jednou, no. Tak jako, ale tak jako lehce jenom. Jo, že jo. A to bylo ještě asi za komunismu, ne? Ne, to nebylo za komunismu, ne, to ne, nebylo. Ne, to nebyl politický vtip, to byl takový normální, jako teď by se dalo říct lehce rasistický. No. Tady v tom pořadu s tímhle nemáme problémy. No, já s tím nemám problémy ani v jiných pořadech. Tak řekněte ho, tady ho klidně můžete říct. Ne, to byl vtip takovej. Já jsem se ještě snažil, aby to jako, aby jsem nevyslovil to slovo, který specifikuje tu etnickou skupinu. Myslíš negra? Ne, myslím cikány. Ale to tady běží celý večer. Ne, ale tenkrát jsem to tak jako se snažil být jako konformní, tak jsem říkal, že teda nepřizpůsobivý občan. Přišel k doktorovi a říká, pan doktor, já mám tolko dětí, já už nevím, co by jsem robil, já už nemůžem uživit. Říká, no a jako každý rok mám další děti. Říká, no a používáte antikoncepci? Čo? Antikoncepci, prezervativ. Ne, čo to je? No to je takový, já vám to dám, no, to tak vyndá. Kondom, dám mu kondom, říká, no to před sexem použijete a už byste potom neměl mít žádný děti. Tak vám děkujem, pan doktor, děkujem velmi pěkně. No. Odejde a druhý den se potkají na ulici a
cigán se směje, co říká, pán doktor, ono to funguje, to je fantastické, vy jste mi pomohl, ale tak jste mi pomohl. Jak počkejte, jak jsem vám pomohl? No, to nemůžete takhle, jako to nemůžete zjistit, jako takhle instantně to nefunguje. Aj, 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 já jsem to rozbalil, zjedl jsem to před sexem a při sexe to na mě přišlo a tak jsem si prdol a u prdele se mi urobila taká bublina, že 10 dětí od směcha zomrelo. Já jsem to říkal nějaký redaktorce, v podstatě jsem říkal, dělali se mnou rozhovor a z nějaký televize, nevím, z jaký už to bylo, a já jsem říkal, prosím vás, to tam nedávejte, to je jako pro vás vtip, no, tak to tam dali. A pak mě volali z České televize a pozvali si mě nějak kolem 10. hodiny nějaký jako, já nevím, 24 hodin, nebo co to bylo, a tenkrát to bylo něco jiného, nějaký noční zprávy. A ten redaktor mě začal vyslýchat, jak jsem to myslel s těma nepřizpůsobivýma občanama, a kdo to vlastně je ten nepřizpůsobivý občan. Jsem říkal, no tak jako no, nepřizpůsobivý je občan, no tak jako to může být kdokoliv. Že? No tak jsme se tam takhle bavili asi 3 minuty a pak jsem šel domů, no a to bylo všechno, no ale... Pavle, jako snažili se mě tam nějak jako, tak jako dehonestovat. Zlomit, jsem... no ale vás nezlomili, ne, vás slavé, ne. Mě nemohli zlomit. Já dokonce mě nezlomili ani stýráním koní, ani ničím. No to vím, to vás nezlomili. Ne, a pl... ne. Víš, že byste týral koně, to jsou úplný idioti, ne? Jsou, no. Vidíte, to tady můžete, si ulevte, to já vidím, že ještě potřebujete. Ne, já už chcete ne... konkrétně někoho ne, říct? Já vám nepřál, abych sem si ulevil. To je... Tady seděl Zdeněk Godla před tím měsícem. Chcete snad říct, že byste se necítil komfortně jako na stejném křesílku si ulevit, ne, jako občan jiné skvěle, pleti? Skvěle, skvěle. Já už jsem se... Doporučil bych mu použít třeba nějaký takovýhle prezervativ nebo něco. Ne, Zdeněk říkal, že je zodpovědný táta. Jo, děti, jo. On říkal, že ho zabije, až si nějaká dcera najde nějakýho chlapa, takže ho zabije hnedka. Mě říkal, že má nějakou milenku. No? Ta dcera nebo Zdeněk Godla? Godla. Godla, no. Vy už jste se potkali se Zdeňkem Godlou? Ne, my jsme se nepotkali. A to je velká škoda. No tak... Jako, Kameňáku 7 by mohl být. To by mohl, ale myslím, že Kameňák 7 už nebude. Jo, on byl ten seriál. To bude Zdeněk Godla, pak už Kameňák nebude. To by byl kámen úrazu, ho tam obsadit. Ne, no tak jako... Proč? Proč, přesně. Vy vlastně mě napadlo, vy spolu hrajete ve Vinohradském divadle? No. Kde, Pavle, vy už teda nejste, jak jste se tady chlubil na začátku? Kdyby mě byl, vole, zeptal, tak jsem ti řekl, abys nedával výpověď. Pavle, tak co si blbnul? Neblbnul, no prostě to tak přišlo. Prostě no, to tak přišlo. Prostě to tak přišlo, no. Hrajete spolu v něčem, v nějaký hře? No hráli jsme spolu v několika hrách. Hráli jsme, jak se to jmenovalo, to ty napoleonský vlády? Mela, Velká Mela. Velká Mela, tam jsme spolu to hodně bylo, hráli. To bylo vtipný, to i několik měl záchvatů jsme měli, ano, spolu několik... smíchu. A teď hrajeme v Revizorovi, když se tam tak potkáváme, ano, jenom no, tak sporadicky. Tam já nemám záchvaty smíchu. Tam. A tam hrajete koho v Revizorovi? Pošťáka, pošmistr. A vy? A ty? Soudce. Soudce. Takže... No, ne, to... On už tady sedí dlouho, já mu rád pomůžu. Ljapkin Ťapkin. Ljapkin Ťapkin. Vlastně. Ljapkin Ťapkin. Václave, proč dal tu výpověď, prosím vás, když odpovídáte za něj? Teda? No, protože vždycky, když přišel na scénu nad s těma úplatkama, tak říkal do diváků čurat. Čurat. Jako, že chce čurat, no. Tak asi proto dal výpověď, no. Už jako, to nemohl vydržet. To bylo daleko z jeviště na záchod, nebo já to nechápu? Ne, to je, on mě trošku parafrázoval z Velký Mely, protože tam já jsem říkal kakat, kakat. Jo, vidíš, to mě nenapadlo. No, ty vole, mě normálně jsi mě vykrát. Jo, ano, ty jsi říkal kakat, kakat a šel mezi diváky, jakože se tam vysere. No. A slíkal jsem si kalhoty u toho ještě, no.
těch levandulích. No. Když teď mě napadlo, že tak jsem ty levandule trhal, že jsem křísil toho Ondru Brouska, tak jsem mohl ty levandule natrhat, když jsem šel kakat. No. To mě, protože to škoda, protože se vždycky říká, tam je smrad, ty vole, říká, co myslíš, že cítíš, levandule? Tak to mě mrzí, no to už bohužel nenapravím. Už je to dobrý, jo? Jo, už je to v pohodě. No ne, no tak to se na divadle samozřejmě nesmí tyhle ty přídavky, že jo, mimo scénář, nemůžete říkat čurat. Když to tam není, když to není v textu? Tak to není ve scénáři. To je improvizace. To je improvizační, no, tohleto představení? To je můj takový vklad. Ne, to je takový vklad. Jo? A potom jde teda Václav rovnou mezi ty lidi kakat. Dávat vklad kakat svůj. Kakat taky nebylo ve scénáři. Ne, nebylo. Nebylo, no jasně, kakat. Tam bylo... A kakat je horší než srát, ty vole, to už mohlo říct srát. To zní daleko líp než kakat. Kakat, kadit je podle mě jako úplně odporný. Jako teda promiň, ale doma manžel se řeknu, jdu se vysrat. A je jasno. Ještě, že neřekneš, jdi se vysrat. No. Jsem tam taky. Ale to mě de facto řek v té první půlce. Víš, co je horší? Jdi se vysrat řekneš, ale jdi se vykakat to neřekneš. Ne. No vidíš. Mně to nejde přes držku. No tak. Tak se jdi vysrat. Já, Václave, mamí? Ne, já jsem to říkal tady Pavlíku. Pavlovi, že se to... Já bych si nedovolil tady, to je, my jsme hosti tady. Ale to, já vidím, že vy jste milej, to Pavel mě do hajzlu poslal. No. A vysmál se mýmu roláku. Ne. Vzpomínám na doby, kdy tenhle pořad byl ještě na úrovni. No ono všechno jde dolů. A jsme zpátky u roláku. Ne, Václave, asi není náhoda, že teď se chci bavit o tom, co trošičku souvisí s tím, o tom, co jste tady vy dva teďka rozebírali. Někde jsem se dočetl, že váš kolega Viktor Price si na vás v divadle stěžoval, že se s vámi nedá hrát, protože příliš zapácháte. Ano. Povídej mi o tom. Můžete, Pavle, být konkrétní? Je to, můžeš být, je to pravda? Se mnou nejsi v šatně ani, tak co si... Stačilo je s tebou v autě. Počkejte. Auto taky smrdí. Strašně. Nejdřív řekněte, že no. Je to od koní. Že je to, ne, od je to koní, samozřejmě za prvé od koní a za druhý v tomhle autě vozím svý dva psy. Takže navíc, je to taková kombinace vůní. Kombinace vůní? Kombinace vůní, no. To je všechno, co k tomu řeknete? Ano, to je všechno, co k tomu řeknete. Čili Viktor Price... Já si dávám auto občas samozřejmě do myčky, že mi ho umejou kompletně. Zvenku. Ne. Zevnitř. A víš, jak to má... je to drahý? Zevnitř? Skla to má průzračný. V obchodním centru? 2000 korun. Jak se to stojí? Tohle se dělá, to někdo umývá v obchodním centru. 2000 korun v Praze teda to stojí. To jako, a to vyluxujou, vyčistějí? Vše neumejou, vyluxujou, navoněj. No ale já tam pak dám dva psy a pak si tam sednu od těch koní a je to tam zpátky. No, no počkejte, ale Viktor Price si stěžoval, že teda na jevišti se tohle to děje. No ne, on si jako, to byl samozřejmě z legrace, on jako říkal a dával nás do hlášení mě a Matěje Hádka, protože Matěj Hádek tenkrát měl koně, tam jak jsem měl já koně a jezdili jsme spolu do divadla. A jezdili jsme spolu na poslední chvíli, to by si Pavle nepřežil, asi bejval. Protože jednou jsme to fakt prošvihávali a vyjížděli jsme z Hněvšína, což je zhruba 45 kilometrů od Prahy. Myslím, že to bylo, asi jsme odjížděli tak někdy v půl třetí a 4 minuty a od 3 jsme hráli. A Matěj musel nechat kobylu ve vozejku, protože ona odmítala vystoupit. Takže to jsme tam nechali, odpřáhli jsme vozejk, nechal jsem tam vozejk, tam stál kůň ve vozejku, v otevřeným, mohl ven, ale nechtěl.
Ale byl tam samozřejmě majitel statku tenkrát, takže ten se o něj postaral, no a my jsme skočili do toho auta a já jsem jel, co to nejrychleji šlo. Opravdu, co to nejrychleji šlo. Procouval jsem potom Zborovskou asi 300 metrů, protože tam byla zácpa, tak jsem vyjel do jednosměrky jsem nechtěl jít popředu, tak jsem to procouval. To je menší zlo, než to projet popředu, že jo? To vám ty dopraváci vysvětlejí, Václav. Tak bych řekl, že parkuju, no. No a úderem třetí hodiny jsem vysadil Matěje Hátka před divadlem, ten nějak, myslím, aby šel říct, že už jsem tam. No a začali jsme asi ve 3 až 4 minuty. No, Jirku Mencla málem trefilo, ten to režíroval. Hrátky s čertem jsme hráli, no. A takže tam jste jako čert, ne? Tam se hrál jako Martina Kabáta, toho vysloužilýho vojáka. A tak tam to bylo nějak cítit potom asi, no jo, no tak... Ne, to ale nebylo ono. To já jsem se jenom vrátil k tomu, jak jsme s tím Matějem Hátkem jezdili do toho divadla, ale spolu... Počkejte, to nebylo k tématu, tohleto? To bylo k tématu, ale jen jsem trošku odbočil. No ze široka. Ne. A tato hra, kde si Viktor stěžoval, byla Zpívající Benátky, tam to taky smrdí, ty kanály, že jo, ale to, nevím, co mu vadilo. Jsme byli tematický v podstatě. No a on nás dával dohlášení pravidelně, že Vidra s Hátkem strašně zapáchají a že se s náma nedá hrát. A jednou jsme měli dvoják, jako dvě představení odpoledne večer, a když to on na tom odpoledním představení si takhle stěžoval, tak já jsem zavolal kamarádovi, který má koně v Praze, a jestli by byl tak hodnej a přivez mi igelitku koblížku. Tak mi přivez igelitku koblížku. Já jsem tu igelitku koblížku takhle sroloval, takhle, aby to bylo vidět, ta hromádka. No a když byl Viktor na jevišti, tak jsem mu jí dal do šatny, na stůl, pod to zrcadlo. No a dělali jsme jakože nic. A Viktor... on si myslel, že dárek od Babiše, jo? Ne, to Babiš. Kde byl Babiš? Jo. Ještě Babiš nebyl. Dobrý, tady já bych skončil, co se týče Babiše, jo? Já bych to dělal i příště rád, tenhle ten pořad. A co se týče Babiše, tak bych skončil v každém případě, ale... Děkuju, Václave, pomohl jste mi. Ještě někoho byste ukončil? O tom nemá smysl ani mluvit. On by nikdo nezbyl. Nejsou lidi. No a Viktor vyšel z šatny a taky nic. Nic. Říkal s tím Matějem, nic jako to. Nic nereagoval. No. A já tam v druhé půlce mám té hry, mám takovou scénu, že se tam skovávám pod neckama, jako v tým, nebo měl jsem. Tak jsem zalez pod ty necky a tam byla ta taška s těma hovnama. Což samozřejmě od Viktora bylo vtipný, ale mě to teda nevadilo nějak zásadně. Já jsem zvyklej na horší. Jak já v tomhle rozhovoru se dostanu pryč od těch hoven, to... To je těžký. No, pojďme k něčemu úplně tematicky jinému. Pánové, otázka na vás, na oba. Václave, mě to zajímá, protože to neznám. Jak takhle populárně známý člověk, který má známý obličej, jako vy, můžete jít třeba nakoupit do Teska? No, můžu. Jo? Nikdo vás nebude obtěžovat? Ne. Je to v pohodě? Jo. Kolik lidí vás zastaví? V Tesku skoro nikdo. Dobře, počkejte. Změním prostředí. Kaufland. Taky skoro nikdo. No, protože už neviděj, ale... Ne.
Ne, tak jako... Kdyby jim stát dal víc na dioptrie, tak to by bylo pepanů, věřte mi. Ne, občas někdo jako přijde, jestli by se mohl vyfotit. To je zase taková jako problém toho, že každý dneska nosí foťák sebou v telefonu. Dřív to bylo trošku komplikovanější, protože to hrozilo jenom od lovců fotek, který ten foťák nosili furt sebou. Dneska to hrozí od kohokoliv. Ale jako není to, fakt to není žádný masakr, to ne. Dá se to. Jo, lidi jsou taky normální, teď jako, a když se někdo chce vyfotit, tak ať se mnou vyfotí, teď mě to nevadí. Mě to vadí jedině, když pospíchám. Když pospíchám a fakt mám spěch, třeba když... To se ti nestává. No, třeba když jsem dneska vylez, nakládal jsem Pavla u pumpy, za Prahou kousíček, tak tam, když jsem vylez z auta, tam, kdyby přišel, zastavil autobus turistů a chtěli se fotit, tak to se mnou jeblo. Ale to ještě není nic zdaleka proti tomu, jak by to jeblo s Pavlem. Pavle. Protože bylo asi za 6:30, nebo ne, to ne. Počkejte, to jste byli na pumpě v Praze. Ne. Jo, za 10-6 byl. Za 10-6 bylo. No, tak teď... mikrobus bychom zvládli, no. Pavle, jak to máš ty s popularitou? Úplně stejný jako Václav. Jako nemusíš... mě je to úplně uprdele. To je takovej vzkaz pro vás, kdo jste se chtěli jít vyfotit. Hlavně se nebojte jít vyfotit, Pavel. Jasně. Se nebrání. Jako, myslím to ze své pozice. Mně to jako nevadí. Třeba Ondřej Vetchý, Lukáš Vaculík, ty jsou nepříčetní, když se s nima chce někdo fotit, ten leze do skříně. Kdo? Ondra Vetchý leze do skříně, třepe se a říká, vyhoďte ty fotografy. Třeba jako nějaká promo pro film, jo. On to prostě nenávidí a o tom se nechci zmiňovat, není tady, nechci o tom mluvit. Ne, on je to zbytečný, protože ale... ono to stojí daleko víc času. Ta fotka je rychlejší, než to odmítání. Šup, a je to. A mě to duši nekrade. Ne, my žádnou nemáme. Jsme dávno duši ztratili. Václave, musíme tady ještě načnout jednu věc, protože to podle mě málo lidí ví. Ale kdyby třeba jako se zaměřili víc na váš hlas, tak vy i dost dabujete. Samozřejmě kromě ruličky do ručky. Ne, já, tak zaprvé ruličky do ručky není dabing, že to je komentář. To je komentář, jo? To je komentář, no. To je jiná disciplína trošku. Ale to taky není moje disciplína. To k tomu jsme přišli jak slepej k houslím, no. Jo. Ono to tak někdy přijde, no. Někdy to tak... přijde, no, prostě. Já myslím, že nejslavší je zmiz, nebo tě zmizím a budeš zmizelej. To bylo v čem? Posílám tam vol. Pulp Fiction. Jo, já jsem věděl, že to od někud znám. Posílám tam Wolfa. Posílám tam Wolfa. No jo, a vy jste tam... Měl v držce ten oranžovej míček, takhle. Marcelus Wallace. No. Jo, to byl ten jejich šéf? Tvoje prdel pozná středověk. Děkuju. Těš se. Pošlu tam pár negrů s LED lampou a tvoje prdel pozná středověk. Václave, já až budu vyprávět babičce, jak jsem si povídal s panem Vidrou. To tě překvapí, až babička řekne, jo, Pulp Fiction! Vzal jste to od spoda. My jsme shodou okolností teď točili nějaký rozhlasovou takovou jako sketch nějaký, který se točil i na stream. Prý už to běží někde a jeli jsme, posadili nás tři dozadu Láďu Hrušku, nebo Zdeňka Hrušku, Zdeněk daboval, Zdeněk Hrušku, nebo jsou bráchové, jo, pozor, to je... No, jako... Láďa Hruška dělá na stejném kanálu jako vy, ale zase ty dobroty... Ale to je jiný zase Hruška. Jo. Počkej, to je Zdeněk Hruška, ale ten... Láďa Hruška není jeho brácha. Ale kdo je brácha, vy?
No, křesní jméno, no, no, to je jedno. No, je to důležitý, protože... Prostě hruška. No, jasně. No. Potter režisér, dubbingový, ale dva, výborní dubbingy. Ale ne ten hruška, co dělá Zdeněk, Hermelín v Hrníku. Ne, ten... Zdeněk a ten druhej, ty vole. Ten v tom nedaboval, no, přeci jedno, tam to je jedno. Libor. Jo, Libor. Ale to je známý hlas. No jo, no, tak prostě hruška a trávníček. Já jsem seděl veprostřed. V tom autě, no. A povídali jsme si právě o Pulp Fiction. Jasně. Když si vzpomínali na dubbing a tak blablabla, jeli jsme v té Americe z těch 70. let a po Praze. Bylo to příjemný, no, takový. Tak jsme si zavzpomínali na... Tak Tráva dělal... Tráva dělal Travoltu. Travoltu a Zdeněk Hruška dělal toho, Jacksona. Ano. Toho Negra. Ano. Což už se nesmí říkat teda, ale oni všichni říkají, neříkejte jim opice, ale když oni tak vypadají. Já jsem teď dostal takový obrázek s takovým textem. Zajímalo by mě, jestli má nějakou souvislost, že černoši vyhrávají na olympiádě většinu závodů v běhu, zatímco běloši většinu závodů ve střelbě. No jo, tak to rasismus byl ještě. To byla slabota. Až si ztratil brejle. Geniální. To tady může být godla po každý. Myslel jsem, že potom, co moje prdel zažije středověk, nepřijde už nic. Těžko asi to... nezažila. Ježišmane, jak tohle to ukončíme, tenhle ten pořad. No, já jsem nechtěl mluvit o těchhle těch. Já jsem si z těch rolí dubbingových možná vás tu rozesměl, vybral mě si... Madagaskar. Ale ne. Ještě, že ne včelku máju. Tam jsem byl hermafrodit. Žížala Maxa. Tak hermafrodit, prosím, hypochondr, ono to je jedno. Ty starší z vás nahoďte, prosím vás, jo, kdyby někdo vypadnul už, jako. Ale já jsem si vybral, no protože Madagaskar tady každý zná. A vy jste daboval, víte, koho daboval v Madagaskaru z těch zvířátek? No, Melman, ano. No to je ten žirafák. Žirafa, to je taková jako hypochondr. Taková... Jak miloval tu hrošici. A tu dělala... Vaše žena? Ne. Ježišmarja, ne. Moje žena tam nedabovala. Takhle jsem a to nemyslel. A hrošice byla namalovaná. To byl fuck up. Takhle jsem to nemyslel. Jak spolu děláte to prostřeno, no, tak jasně, jsem to... Ne, tak... Vaše žena je daleko hezčí, takhle ano, jsem to nemyslel. Než já. Jo, než ta hrošice. Než jo, ta... Tak... To je asi jednou už, ale... Nebo není to jedno, ale... Vidra nebo hroch, no, vidra nebo... Vidra daboval žirafu. Jaký je rozdíl mezi skunkem a právníkem? Před skunkem je brzdná dráha. Dobře. No, takže to byl hypochondr, to byla teda žirafa. Toho já mám rád, to se asi dabuje hezky, ne? Ty jo, tady... super, krásně. Ono to furt mele, ty kreslený postavičky. No jo, tak tam cvakají pusou a oni se to tam ty zvukaři nějak nasadějí už tam toho. No, ne, dobře. Je to dobrý, miluju dabovat zvířata. Když jsme u těch zvířat, víš, co říká můj brácha, který má statek v jižních Čechách, že vidry jsou pěkný svině, protože mu se žerou celý rybník. Jo, nějak se živit musí, no. Úplně poslední věc, kterou jsem tenhle pořad chtěl ukončit. Spoustu lidí, to Melmena jste věděli, ale to, že jaká je spojitost Václava Vidry s naším městem Hradec Králové, to možná nevíte. Madagaskar? Vám už je hodně teplo asi, co? Říkali, spojitost s Hradcem jsem se ptal, někdo říkal Madagaskar Václave.
To je jedno, to nějaký lidi tady občas jsou jako divný, ale konec konců vidíte, kdo to moderuje tady, ale chci se zeptat na bitvu u Chlumu, protože tam už dlouhý léta jezdíte a jste hlavní generál, nebo co tam děláte? Ne, nejsem hlavní generál, no, jsem takový, jako asi lákadlo, no, teďka poslední dobou, ale vidra ještě na koni, ještě v uniformě. Ne, já jsem tady byl poprvé před 5 lety, kdy bylo 150. výročí bitvy u Hradce a musím říct, že mě to naprosto fascinovalo. Já jsem vděčný těm klukům, který si mě sem pozvali, abych teda hrál knížete Windy Škrece, který velel útoku jízdy u Střezetic, kde to byl teda masakr. A já jsem teda představoval toho knížete Windy Škrece. No. A strávil jsem tady nějaký 3 dny v Hradci, při tom výročí a musím říct, že mě to fascinovalo. Začalo to odhalením vlastně sochy nebo památníku té jezdecké srážky ve Střezeticích, jestli jste tam náhodou někdo nebyli. Tak když pojedete okolo Střezetic, tak vřele doporučuji, je tam nádherná socha v nadživotní velikosti vojáka, který drží hlavu ležícího koně. Vedle Kravína, no, někde to je. No. Jako to se nedá nic dělat, no, tak asi lepší místo nenašli. Ale ta socha je nádherná. Ta socha je nádherná. To, že jsou vedle krávy, to je jedno. Krávy jsou taky krásný, že jo. Taky mám na to jeden vtip hezký, no. Na to asi není čas už. Povídejte. Ne, a potom, já bych se ještě rád dostal k té bitvě u toho, na tom Chlumu. To bylo potom v sobotu a tam jsem poprvé v životě vystupoval před 35 000 diváky. Bylo fakt na tom, na té stráně bylo 35 000 lidí. Tak na fotbale. No, tak jsem si připadal jak nějaký rocker světový. No. Dobrý to bylo, hezký. No od té doby tam jezdím každý rok a mě to fakt fascinuje. Řekni ten for s těma krávama. No, mě to taky zajímá. For s krávama. Čím to zakončit jiným než... Se baví na lékařském sympoziu dva doktoři a jeden říká, hele, já mám hrozný problém, já jsem se zamiloval, já jsem šťastně ženatý, ale normálně já nevím, jak z toho ven. Tak jako... Říká, no neblázni, ty to je normální, já jsem taky lékař, jako, já jsem sice gynekolog, ale jako ten vztah s pacientkama je úplně normální věc, jako to já taky jako kolikrát se neudržím a to říká, no jo, prosím tě, ale já jsem veterinář. Václav Vidra!